čemu komín? Oheň je mocný, umí darovat pohodu. Počínaje objevem ohně začal člověk využívat tento dar, který mu poskytoval světlo a teplo, možnost připravovat jídlo, sloužil jako společenské místo a byl předmětem vyprávění a mýtů. Oheň byl zkrocen a začal sloužit všem lidským kulturám. Od ohníčku k otevřenému krbu, od pece k moderním kachlovým kamnům. Nezávisle na tom, pro jaký systém vytápění jste se rozhodli, hovoří následující argumenty pro dům s komínem. Bezpečnost, nezávislost, pohoda. Komíny šídl znamenají bezpečnost pro váš dům a vaši rodinu. Jen komín znamená bezpečnost vašeho domu při výpadku proudu. Komíny firmy Šídl zabraňují jakémukoliv úniku spalin a zabrání i ztrátě veškerého majetku způsobené požárem domu. Komín je pojistkou do vašeho domu. Nezávislost, svobodná volba paliva podle dostupnosti a cenové nabídky. Komíny Šídl znamenají nezávislost. Máte svobodnou volbu paliva. Opakovaně dochází k masivnímu zdražování jednotlivých druhů paliv. S komínem Šídl se můžete rozhodnout vždy pro nejvýhodnější druh paliva, který je na trhu. Nezávislost také znamená nebýt závislý na vnějším dodavateli tepla, například dálkové topení. Moderní vytápěcí systémy potřebují elektrickou energii. Vypadne-li proud, nelze topit. Přirozený tepelný vztlak zabezpečuje tah v komíně bez potřeby elektřiny. Jestliže zákazník plánuje dostatek komínů, může se kdykoliv rozhodnout pro jiné palivo. Komínové systémy Šídl poskytují nezávislost. Pohoda je důležitým předpokladem pro duševní a tělesnou vyrovnanost a tím pro naše zdraví. Komínové systémy Šídl poskytují pohodu. Dostatečný počet komínů v kombinaci s krbovými nebo kachlovými kamny, otevřeným krbem anebo moderním topením šetrným k životnímu prostředí zvyšuje hodnotu domu či bytu. Komínové systémy Šídl zvyšují hodnotu vašeho domova. Plánovat znamená spořit. Nikde to neplatí více než při plánování dostatečného množství komínů a efektivního konceptu vytápění. Plánování optimálního konceptu vytápění vypadá následovně. Hlavní vytápěcí komín. Samozřejmost pro každý druh vytápění, plynové nebo olejové. Univerzální komín umožňuje nyní i v budoucnosti všechny typy vytápění na všechna paliva. Domácí komín vytváří příjemnou atmosféru a pohodlí, zvyšuje životní kvalitu a kvalitu bydlení celé rodiny. Slouží k připojení otevřeného krbu anebo kachlových kamen, teď nebo později. Jedním slovem, teplo, které jde pod kůži.
Víceúčelový průduch. Vedle komínového průduchu se nachází větrací šachta, která se dá využít také jako instalační průduch, který lze ideálně využít na různá vedení, například solární, satelitní vedení, anebo kabely vedené ze sklepa až na střechu. Chybí-li tento koncept trojího užitku, nebude možné dodatečně zabudovat solární nebo satelitní vedení bez nákladných prací spojených s vysekáváním zdiva, prachem a špínou. Komínové systémy šídel přinášejí bezpečnost, nezávislost a pohodu a dlouhodobě zabezpečují pohodlí celé rodiny.